Dobrý den, jmenuji se Marek Galuška a dnes bych vám rád představil velký byt 3 plus 1 se zasklenou lodí, který se nachází v Karviné Hranicích. Byt prošel kompletní rekonstrukcí a disponuje prostornou kuchyní. Dům je po revitalizaci a fond doprav je pouhých 1400 Kč. Pojďte se na něj podívat. Zaujala vás tato nabídka? Tak mě neváhejte kontaktovat a domluvte si nezávaznou prohlídku.